Já vás moc vítám u nového vlogu. Dneska je úterý, myslím si, že je úterý. A myslím si, že tenhle vlog se spíš bude týkat toho, co nás čeká o víkendu, což vám hned za chvíli řeknu. Ale říkala jsem si, že ten vlog začnu už dneska. Teď se toho upřímně děje docela hodně, co se týká e-shopu. A já opravdu jako každý den neřeším nic jiného. I se ze mě, musím říct, poslední dobou stává takový jako větší asociál, nebo ne, že by se ze mě stával asociál, ale prostě musela jsem si určit nějaký priority a teď hodně jako ruším věci, protože prostě vím, že bych nebyla dobrý parťák a mám toho teď na řešení tolik, že když potom, jak pořád prostě s někým mluvím, něco řeším, tak když potom mám s někým někam jít, tak já radši opravdu si dám ty sluchátka a jdu se někam projít a s někým nemluvím, s někým nic neřeším, protože toho mám za celý den asi tak jako takhle. Takže jasně, že jsem s kamarádama, s rodinou v kontaktu, jezdím za nima, ale prostě jsem teď taková víc jako ruším akce, protože fakt je toho strašně moc, což jsem vůbec nečekala a obdivuju všechny podnikatele a všechny lidi, co vedou nějaký e-shop, protože je to kurník fakt náročný. Hlavně když jste na to jakoby sám, fakt toho mám asi tak takhle. Tím pádem právě jsem taková, že si říkám, tyjo, měla bych vlastně ještě do toho točit jako vlogy, v tom fakt nechci přestávat, chci být jako konzistentní, aspoň aby vycházel jeden týdně, protože vím sama, že když bych v tom přestala, v té flow, tak se do toho pak strašně těžko dostává, takže jako to bych si chtěla udržet, ale nechci nic slibovat, protože teď je toho opravdu hodně. Ale říkala jsem si, že teda dneska vás tady takhle přivítám, protože teď než už ti usednu k práci, k řešení e-shopu, jak jinak, pak jedu na kosmetiku dneska, pak jedu právě k mamce, kde mám jako sklad zatím opět zase řešit e-shop, tak jsem si říkala, že vás tady pozdravím, že tady mám na to teď konc prostor. Co se týká víkendu, tak právě jedeme s mamkou, mamka je pozvaná na filmový festival do Zlína, takže mě bere jako plus jedničku, takže vás samozřejmě vezmu s sebou. Jsem si dívala, co nás tam čeká, jedeme v pátek, v sobotu je tam nějaká akce a v neděli se zase vracíme, protože potom jdeme už večer do divadla, do Národního, na představení, to se taky těším, aspoň že půjdu za kulturou. Takže to nás čeká o víkendu. A do té doby se vám asi nejspíš neozvu, ale dneska jsem to tady chtěla teda takhle započít, pozdravit vás, říct vám takový live update, že prostě teď se můj život točí jenom kolem e-shopu a už mě to upřímně dost sere, ale můžu si za to sama a prostě to chci dotáhnout do konce a těším se na to, ale je toho prostě takhle. Kdybyste chtěli vidět, tak já si tady mám takový jako, to nám to nebudu ukazovat, jo, ale mám tady dost takový bloček a ten si každý den si popucky popisu, mám ho tady takhle na stole, abych prostě viděla, co je všechno potřeba. No a než se tady do tohle vlogu vrhneme, tak já jsem vám zase dala prostor na Instagramu, abyste se mě zeptali na nějaký otázky. Já jsem tam do vlogu ráda, vždycky zodpovím třeba nějaký tři otázky, které vás zajímají, takže jdeme na Q&A. Otázka, která se tam často opakovala, byla na školu. Já stále studuju. Snažím se, mám nějakým způsobem i hotovou diplomovou práci, ale upřímně teď je toho, zase se opakuju, tolik s tím e-shopem, že já nejsem schopná, chtěla jsem to dokončit teďkonc do léta, ale prostě nemám na to kapacitu, takže teď to jako řeším se studijním, jestli budu moct ještě prodlužovat, protože já to jako nechci vzdát tu školu, protože opravdu jsem do ní dala už hodně peněz, hodně energie, hodně času, ale je to teď věc, která prostě pro mě bohužel není jako priorita a snažím se to nějak teď jako řešit. Takže škola teď prostě šla trošku stranou upřímně a uvidím, jestli se k tomu nějak vrátím, jestli to nějak dodělám. Uvidíme, já bych ráda, ale netuším, jak mi v té škole vyjdou vstříc, jestli budu moc ještě prodlužovat nebo ne. Potom jste se mě často ptali na nějaký ještě cestovatelský jako zážitky, které mě čekají tenhle rok. Tak, teďkonc v červnu, možná když vyjde ten vlog, tak už něco z toho mám za sebou, já už reálně ani nevím, kdy tohle z toho vyjde, protože to prostě vždycky jednou za ten týden a já nějak v tom mám už úplně maglajs. Nicméně teď v červnu mám výjezd teda teďkonc s tou mamkou do Zlína, potom další týden jedu na akci s Amazing Places, ale to je jenom jako na otočku, to je za Prahou, na takovém krásném jako, myslím, že se jmenuje Statek Oblík. Potom vyjíždíme s Amazing Places s kamarádkou do takových chatiček, z toho určitě budu taky točit samostatný vlog, takže to uvidíte, to jsou takový jako skleníky, takový hrozně zajímavý bydlení. Potom beru ségry na Slovensko zase na takový wellness v červenci. Bych si chtěla dát spíš takový jako klid, protože myslím si, že bude ještě hodně potřeba zamakat na tom e-shopu, jelikož pak jedu koncem července na Colors. A pak odlítám na Bali na měsíc, takže je potřeba v tom červenci toho hodně jako dotáhnout.
Potom mě v říjnu čeká Island a pak mě čeká listopad, prosinec, New York. To jsou zatím takové moje plány, uvidíme, jestli do toho třeba ještě něco přibude. Ale to je zatím teda asi tak nějak všechno. A pak se mě tam někdo ptal na to, kde se na nejlepší basic obyčejný trička, ať tady trošičku to taky jako odlehčíme, tak za mě, já třeba mám nejradši trička z prostě klasicky z HM-ka, ale opravdu teď jako basic trička najdete úplně všude. V Zaře mají třeba super tílka, takový ty basic, já třeba na léto mám hrozně ráda nosit fakt jako basic vršky, třeba crop topy, černý, bílý nebo různě barevný, přesto jenom hodit košily, k tomu nějaký volný kalhoty, kraťasy. To mě vlastně v létě jako baví úplně nejvíc, protože já miluju šaty, jako na lítačku, to je nejlepší, to prostě nahodíte na sebe a jdete, ale když jsou hodně barevní, což já mám ráda, tak oni se mi jako brzo okoukají, už mi to zase tolik jako nebaví. Ale u těch basic věcí to furt můžete jako kombinovat, hodíte přesto jinou košili, dáte k tomu jiný spodek, jiný boty a je to zase nějakým způsobem trošičku jiný. Takže mě baví spíše vlastně v létě se uchylovat k tomu takovému jako jednoduššímu oblíkání. A ukážu vám tady update mého avokáda. Jo, podívejte, krásně se mu daří. A co mě teď strašně baví, tak je tenhle ten ubrus, ten mám z HM Home. Kupovala jsem tam i tenhle ten svícen. Tyhle kytky už musím vyhodit teda, ty jsem teďkonc dávala sobě a Barča jsem je kupoval na trzích na Jeřáku, ale jsou to tulipány teda, ale už to není hezký, nevím, proč je tady vlastně furt mám, ale asi jsem nějak to prostě ignorovala. Tady je takový můj pracovní zákoutí, tady jsem se teď objednala na Etsy takovou jako taštičku, ještě jí mám v růžové barvě. Tady teda v takovém jako ručníkovém provedení a je to úplně... Jo, teď mi tady zvoní počítač. Ty jsou teda úplně super, fakt se do nich vejde strašně věcí, jsou takový lehoučký a hrozně jsou takový jako cute. No a co bych vám tady ještě řekla, úplně nevím, mám tady zase puštěnou televizi klasicky, nic asi tady novýho jako, přemýšlím, co bych vám tady ukázala, ale asi nic tady nějak extra novýho vlastně na bytě jako nemám, takže já už to tady nebudu okecávat, protože se vám spíš přihlásím o tom víkendu, kdy vás teda vezmu společně se mnou a s mojí mamkou do Zlína. Teď si půjdu udělat, protože mám chuť na něco takového jako jednoduchého, ale zároveň, aby to bylo trošičku něco, co jsem třeba díl neměla, tak mám tam nějaký jogurt, který myslím si, že zítra prochází, tak si chci udělat jogurtovou pizzu, protože to na mě teď vyběhlo nějak na internetu, takže bych to ráda udělala, možná z toho i natočím nějaký reels a udělám si prostě klasicky jakoby tu placku a na to tady mám nějaký kuřecí maso trhaný, žampiony, rajčatovej protlák, mám nějaký nastrouhaný. Takže to si asi teď spolu udělat k jídlu, takže si půjdeme společně udělat jogurtovou pizzu. Recept vám napíš tak dolů do popisku, protože to mezi tím už možná nazdílem na Instagram. No a to by bylo všechno a my se teda vidíme teď u pici a potom se vám přihlásím v pátek. Až budeme vyrážet. Jo, vlastně víte, co je tady novýho? Že jsem opět, já jsem vám tady totiž v jednom videu říkala, že zkouším novou kosmetiku, což byla kosmetika od značky True Botanicals, to je taková americká značka. A jako, já jsem to teď dala mamce, protože ta kosmetika je fakt skvělá, já jsem jako viděla ten rozdíl, bylo to strašně příjemný, ale moje pleť prostě, dneska jdu na kosmetiku, podívejte, jako jo, já vím, že to nemusí být tou skincare, ale většinou to prostě u mě tak bývá, protože já mám extrémně citlivou pleť a já opravdu si nemůžu dovolit s ničím experimentovat, Drunk Elephant jsem musela prostě vyhodit všechno tohle, to mi to hrozně jako mrzí, ale prostě nemůžu. Takže já už jsem i svojí kamarádce Barče řekla, Baru, jestli mě napadne zase prostě inovovat svůj skincare, tak mi dej facku, protože vždycky si tu pleť jenom zhorším, takže já se opět vrátila ke svojí klasice a už to prostě nebudu měnit, protože mi to prostě dělá neplechu na obličeji. Takže jsem tu kosmetiku dala mamce, ale jako musím říct, podívejte se na ní, je to podle mě fakt jako skvělá kosmetika, která za to jako stojí, je dost drahá. To doufám, že mamka využije, ale prostě mě to nedělá dobře, ale to je prostě můj problém na té kosmetiky. Ale nechala jsem si aspoň tenhle skvělý oční krém. Ale zase jsem se vrátila ke svýmu retinolu, tady ke svýmu séru od L'Orealu a tady vlastně tohle všechno je opět Dermalogica, protože to prostě jediný mě jako nedělá nějakou neplechu, plus tady ten jsem L'Oreal, který prostě používám už, já nevím kolikátý mám balení, už podle mě 50. třeba, protože je to fakt jako skvělý sérum. No, takže to je takový update, že prostě jsem se zase snažila dělat nějaký inovace a zjistila jsem, že ne.
A taky musím říct, že teď jsem začala používat sérum na řasy od Sephory, to takový, já vám to ukážu. Je to, prosím vás, toto. A normálně mám pocit, že mám potom docela jako unavený oči, že to mám takový tam nějaký jako oteklý, tak nevím, jako co, protože já jsem to slyšela samou chválu, že to jako opravdu pomáhá a já teď nějak ty řasy mám docela špatný, jsem si řekla, že to jako začnu používat, že každý večer si to jako namažu, ale mám pocit, že mi to trošičku ty víčka tak jako, nevím, prostě, že ty víčka nejsou úplně fresh, ale dám tomu ještě šanci, snad mi to ty oči úplně nějak nepotentuje, víme, co tím chci říct, jo, takže uvidíme, jaký to bude, ještě teďkon mají sérum na obočí, ale to úplně jako zkoušet nechci. A na ty řasy jsem si řekla, že tomu dám šanci, protože jsem to slyšela samou chválu, no tak já nevím, já mám prostě nějakou pleť divnou. No a tady klasika, abyste viděli moje křeslo, tady já si vždycky připravuju outfity, dneska si budu brát červený šaty, asi s červenou gumičkou, černý boty, budu mít pantoflíčky. A na zítra tady mám takhle bílý kalhoty a takovýhle nový top z Levisu, takový džínovej s velmi, on má takový nabíraný rukávy. A k tomu tady asi zase bílou tu a tady tuhle tu kabelku. Já se vždycky ráda takhle připravuju, když vím, že jako budu mít druhý den spěch, tak abych prostě jenom to v oblečení popadla a nemusela nad tím přemýšlet. A tyhle šaty, mimochodem, ty se hrozně těším, ještě jsem je neměla. Máme teď nově z HMK a mají zase opět samozřejmě nabíraný rukávy, tam strašně ráda. A jsou fakt takový. Prostě na lítačku, klasika. Takový jenom nasadíte a jdete a hrozně se mi líbí ta barva. Takže to byl update a teď už opravdu se jdeme vrhnout na tu pizzu. Já teda normálně dělám spíš tu tvarohovou, tu mám strašně ráda, ale říkala jsem si, že zkusím teď konc alternativu tady tu jogurtovou, protože tady mám jeden jogurt. Takže se na to jdeme vrhnout, mělo by to být jednoduchý. Smícháte ovesné vločky, mám tady rovnou ovesnou mouku, ten jogurt, jedno vajíčko, sůl, pepř, kypřící prášek. Z toho uděláte takový jako hutnější těsto, to dáte na chvíli zapíct, když je takový jako, to je stejně jako u té tvarohové pici, když se trošku zatáhne to těsto, tak na to nakladete, co máte rádi a dáte ještě dopíct. Takže jdeme na to. Krásné, dobré ráno, já se vám tady hlásím, dneska je pátek a budeme vyrážet společně do Zlína na filmový festival, kam je mamka pozvaná a bere mě sebou. Takže já teď vstávám, jdu si asi zacvičit, Peťa Lambová vydala nový video 20-minutový full body, takže mám na to dneska docela náladu si trošičku protáhnout. Dobalím si poslední věci, ještě musím něco pracovat a pak vyrážím k babce, tam nechávám auta a tam tak vyrážíme směr Zlín. Ještě dobalím teda věci, to vám ukážu vám odchodový outfit a vyrazíme společně za dobrodružstvím, nebo jsem zvědala, co nás tam čeká. A máme tam zařízený vlastně od festivalu ubytování, všechno, vlastně ještě jsme dělali nějaký akreditace, takže jsem posílala nějaké své informace, aby jsme dostali akreditaci na festivaly, tam vlastně můžete chodit na různý filmy, na různý akce, je to, já jsem tam nikdy nebyla, já jsem vždycky jezdila na ten festival do Karlových Varů, ale ten zlínský je takový jako, myslím si, že je trošičku samozřejmě menší, ale určitě je skvělý, já jsem slyšela na něho vždycky jako hroznou chválu, že je to tam vždycky jako moc fajn, tak jsem na to zvědavá, co nás čeká. Vím, že zítra, že dneska jsme tam pozvali na červený koberec, zítra je mamka tam má nějakou autogramiádu, naše kamarádka tam má výstavu, pak je tam večer nějaká zahradní slavnost a v neděli už zase jdeme teda zpátky, takže tam už nás nic nečeká, ale tam jsou každý den nějaký akce. No nic, já musím se sebou něco udělat, vážení. A? Tak já už mám zbaleno, vyrážím teda k mamce, tak vám ukážu outfit, mám takhle
takovou bílou uvolnou košili, tu jsem si kupovala v Paříži, když jsme tak byli. Jenom takhle vlasy stažený, brejle, takovou takhle jako crop top, bílý kalhoty volný z HM-ka, tyhle růžové boty, které mě ladějí s mojí kabelkou. A mám tady úplně nejlepší kabelku, furt na mě vybíhala na Instagramu, až jsem podlehla. Je to značka Olent a z té kabelky, oni mají různé barvy, já jsem si vybrala tuhle modrou, protože se mi strašně líbila. A z té kabelky nejenom, že se do ní vejde úplně všechno, ale vy si z ní můžete udělat i batoh. Tady tyhle ty ucha, ty se potom jako přeskupěj a můžete to prostě mít i jako batoh a potom to nosit i jako dva typy, že to stáhnete, je to takový větší pytel, nebo to takhle roztáhnete, tu kabelku je úplně skvělá. Fakt se do ní zejde úplně všechno, teď podle mě váží tak 150 kg a strašně se mi líbila tato modrá barva. Takže je to, když tak tahle firma Olent Backpacks, tak se na to podívejte. Ještě tam mám samozřejmě kufr, nemyslete si, že jdu jenom s touhle taškou. Tak, my už jsme tady na cestě s Danuší, tam má takovýhle fashion klobouček. Mm-hmm. A mě se nelíbí, ne? Já nevím, já furt nevím, co si o něm mám, ještě jsem se nerozhodla, co si o něm myslím. Je můj starý. Jsem dělala čistku, tak jsem ho našla po letech. No, tak krásně, recykluješ to správně. No a my vrážíme směr teda filmový festival ve Zlíně, máma řídí, já tady vedle půjdu ještě něco řešit ohledně e-shopu, ale nechám se odvést takhle krásně. Máme tam zařízené to ubytování, Hotel Zlín se to jmenuje, ano. Hotel Zlín, dneska Červený koberec, ale nakonec jsme zjistili, že to není tak formální, takže si nemusím brát ty šaty, které mám s sebou, protože jsem z toho dost nešťastná, že mi to moc úplně nebaví, takže nejspíš si nechám to, co mám na sobě, z čehož mám extrémní radost. No a jedem, ukážu vám potom naše ubytování a mějte se zatím krásně. Krásně říct, Danuško. Ano. Myslíš, že tudy? Já nevím. My už tady přijíždíme do Zlína, máme teda zpoždění půl šestý a v šest má být máma na Červeném koberci. Ale? A není vůbec nalíčena, ale to nevadí. Tady někde máme už ubytování, to je pravda. To by už nic nepomůže. Tak, už jsme tady na pokoji, máme takový pidi-midi. Tady pokojíček, nevím, kde máme výhled. Jo, tady výhled. Nápis Zlín, to je jak Hollywood. Úplně. Tak krásný výhled na celý Zlín. Tady televizka. Ještě spíváme do koupelny. Musíme být teda rychlý, protože tady v podstatě na nás čeká auto. Ano. Tady máme koupelnu. Takže takhle tady krásně bydlíme Interhotel Zlín. A teď nás kytičku jsme dostali, teď nás odvezou na ten koberec, pak nás zase přivezou a pak se půjdeme asi někam projít tady do města. Takže já jdu se sebou rychle něco udělat. Takže ve velké rychlosti Danuše nahodila. Jo, podívejte, to je změna. A jedeme tady s panem řidičem. Červený koberec. Tak tady. Tady na tebe už čekají. Já vás dám až na koberec, tak mě vydržte. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care cause I am on my way. Up and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna ride. No, I won't stop. It is my time. Cause I know what it's like to be broke. Tak já už vás tady vítám z našeho hotelového pokojíčku. My jsme byli na tom Červeném koberci, to bylo strašně fajn, tam s náma dělali nějaký rozhovor, pak jsme se tam fotili, podepisovali, pak jsme se šli projít tady do Zlína, podívali jsme se tady vlastně na to festivalové městečko. A potom jsme si šli sednout tady k hotelu do restaurace, tam jsme teď seděli ještě s naší kamarádkou a já jsem teď už přišla na pokoj tady ještě dodělat nějaký pracovní věci a zítra nás ve 9:45 tady vyzvedávají u hotelu, jdeme na nějaký rozhovor tady, potom v 11 tady máme sraz s ředitelem festivalu, jestli jsem to teda pochopila správně, potom mamka tady má nějaký program, ale já ho nemusím podstupovat, což jsem ráda, takže já tady půjdu asi někam projít, protože ta kamarádka nám doporučovala, že je tady moc hezká
procházka na takový lesní hřbitov. Ano, zní to strašně, ale má tam vlastně hrob Baťova rodina. Takže se tady tak jako půjdu podívat. No a potom kolem čtvrtý tady má ta naše kamarádka vernisáž Iva Hitnerová. Potom v pět má máma autogramiáru, to já zase teda nemusím. A v sedm je tady zahradní slavnost, kam nás zase odvezou, na což se těším. No a to je vlastně všechno. My jsme s mamkou mysleli, že tady toho stihneme víc, ale ona jak tady má těch povinností jako docela hodně, tak rozkouskovaně, tak nejspíš nic víc nestihneme. Já jsem tady třeba chtěla do zoo, protože tady mají nějak jako unikátní jaguáry. Mimochodem, to je teda pro vás, prý je tady krásná zoo ve Zlíně. Takže to mě mrzí, že to jako asi nestihneme, ale nedá se nic dělat, jsme tady, mamka je tady kvůli nějakým jako povinnostem a promu a tak, takže to tady musíme všechno zvládnout. No a pak vlastně v neděli zase půjdeme na snídaní ráno a pak už pojedeme do Prahy. Takže jsem na to zvědavá. Takže já vás tady zdravím, jdu tady ještě něco popracovat, no a ozvu se vám zase zítra. A mám v plánu ráno stát dřív a jít si zaběhat. Protože jsem si říkala, že by to mohlo být jako fajn, takový jako start dne. Tak uvidíme, jestli mi to vyjde. To se dozvíme zítra ráno. Tak je, tak zatím čau. She knows me in and out, love of a different kind, but we still have no control. Cause when the daylight comes, we're just good friends, baby, good friends, hanging on. When the daylight comes, we're just good friends, but like lovers. So good for words, that's why we don't get that far. Tak já vás tady moc zdravím, já jsem se vám od rána ještě nepřihlásila, takže byla jsem ráno běhat, což bylo strašně fajn, protože bylo krásný počasí a tak pomalu tady užívalo to město, takže to bylo fajn, takhle na začátek dne, potom, čekejte, tady je zase nějaký pan, já se stydím, tak jo, už zase můžu mluvit. Pak jsem se vrátila na pokoj, natočila jsem vám nějakou svoji líčící rutinu. Šli jsme na snídani a pak nás vyzvedli autem a odvezli nás tady do nového studia, což bylo hrozně zajímavé, protože je úplně nový otevřený studio, kde vlastně studenti tady z Zlínské univerzity se můžou přímo jako učit a vlastně oni i natáčeli ten rozhovor s náma, to bylo asi na 10 minut s mamkou v tom studiu právě a studenti si tam můžou takhle vlastně procvičovat a mají to takhle přímo v praxi a to studio je úplně neskutečně nádherný, úplně moderní, když jsem říkala, že to je jedno tak jako z nejmodernějších a fakt to tam vypadalo, úplně jsem si připravila nějaký morning show, úplně na fakt krásný. No a potom nás odvezli zpátky na hotel a měli jsme mít setkání vlastně s ředitelem, s panem Vančurou z Zlínského festivalu a mamka včera ho potkala a říkala mu, že by strašně ráda chtěla vidět tady tu Zikmundovu vilu. A on teda to setkání přesunul právě do té vily, protože on ji vlastně nějakým způsobem i s nadací odkoupil a stará se o ní, protože se s panem Zikmundem znal, takže nás tam vzal na prohlídku a soukromou a bylo to úplně úžasný, protože to je teda pana Zikmunda, což je cestovatel, spisovatel známý, který vlastně cestoval hlavně s panem Hanzelkou a napsal spoustu knih a prostě je to veliký jméno i ve světě. A on právě tady měl vilu, kterou od něho teda pan Vančura odkoupil a podle jeho přání se o ní stará a dá se tam právě zaplatit prohlídka, která se ale musí objednat dopředu, protože
Je to teda hodně prý vybukovaný, ale teda stojí to za to. To bylo úplně nádherný, hlavně že ještě když jsme k tomu měli přímo od pana Vančury výklad, tak to byl teda skvělý zážitek, ale ta vila, prostě to je, tam je třeba nábytek z roku 52. A to je nábytek, který dneska, kdyby se chtěl do bytu, tak je prostě extrémně moderní. Fakt takový ty vajíčkový tvary, takový ty nožičky u těch vajíčkových vlastně židlí, co teď všichni skoro máme doma, tak to už tam prostě měli v roce 52. Opravdu nádherně zařízený dům, vila s výhledem na celý Zlín, fakt úplně unikátní místo, takže to bylo teď úplně nádherný. No a teď nás odvezli zpátky na hotel a já jsem se tady vydala, protože mamka teď má ještě program odpoledne, který mě se netýká, tak já jsem se tady rozhodla, měla jsem tady doporučení na lesní hřbitov, to jsem asi říkala včera, kde má teda Baťová rodina hřbitov a ještě tam jsou dál Zlínský filmový studia. Já se omlouvám, že trošičku funím, ale je to dost do kopce. Takže tam se jdu teď podívat a ještě možná na památník cestou zpátky. No a potom ve 3:45 zase musím být zpátky, protože jedeme na vernisáž Ivy Hitlerový, ty naší kamarádky. A potom zpět má máma nějakou autogramér, to se mě taky netýká, takže to já si půjdu na pokoj, nebo uvidím, co vymyslím. A pak večer je tady v Baťový vile zahradní slavnost. Tam budou asi úplně všichni. Takže to jenom, abyste tak jako viděli zhruba, co jsme dneska už měli za sebou, co nás čeká. No já se tady jdu brodit takhle do kopce a ukážu vám zase v pár záběrech nějaký tady krásy v okolí Zlína. Tak jo, já už tady vás vítám zase z hotelu z výtahu, kabina jde nahoru a už tady ukončím ten vlog, my jsme se teď vrátili z té slavnosti v Baťový vile, to bylo moc krásný a zítra už staneme, jdeme se tady ještě podívat na Baťovu tady 21 se to jmenuje, on tam měl vlastně kancelář, jestli to teda říkám správně. Teď si nejsem jistá, prostě 21 vyjdeme tam výtahem, myslím si, že to byla vlastně jeho pracovna, je tam nějaký krásný výhled. Takže to nás zítra čeká a pak už jedeme směr Praha. Takže já ještě než tady zalezu, abych tam nerušila v jiných pokojích, tak doufám, že vás to bavilo. Určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Do you